ukradl Fidelu Castrovi stíhačku a o 2 roky později se vrátil zachránit svou rodinu. V roce 1991 sedl kubánský vojenský pilot Orestes Lorenzo Pérez do stíhačky MiG-23 a během cvičného letu změnil kurz. Místo návratu na základnu letěl jen několik metrů nad hladinou moře, aby se vyhnul radarům a přistál na americké základně Key West, kde požádal o politický azyl. Jenže jeho žena a 2 synové zůstali na Kubě. Režim jim i přes platná víza nedovolil zemi opustit. O 2 roky později proto Lorenzo udělal něco, co zní jako film. V malé Cessně 310 přiletěl zpátky na Kubu, přistál na obyčejné silnici, během necelé minuty naložil svou rodinu a okamžitě odstartoval zpět směrem na Floridu. Kubánské úřady už nestihly zasáhnout a celá rodina úspěšně uprchla do Spojených států. Dodnes je to považováno za jeden z nejodvážnějších leteckých útěků studené války. Myslíš, že by dnes něco podobného bylo možné? Dej follow pro více těchto videí.